Čau borci, říkal jsem si, že jsem dlouho nic neukradl. To je pravda, sakra. Tak dej sem prachy, dej. Co tak čumíš? Vidíš, co to má v ruce? Dej sem ty prachy a hned. Se mnou si přece nebudeš zahrávat, sakra. Koukej, co umím. Jo. Tak já si myslím, že intro bysme měli. Fuck. Jo a jinak YouTube chci vysvětlit, že tohle je hračka, klidně se tady můžu zastřelit. Vidíte, je to hračka, takže OK, plast. Plast, jo? Nebojte se. Díky. Tak jo, hola, já jsem tak a dneska vás zdravím u dalšího videjka. Dneska tady máme další díl Stick 'em Up, jak už jste určitě poznali. Dneska budeme zase krást a budeme zase čorovat, jo! Už mi to sakra chybělo. Jinak, moje brýle dole v popisku. Yes. Tak jo, ale ještě předtím nezačneme, budu moc rád, když tady hodíte like, určitě tam zmáčte, až tady máme co nejvíce lajků. A pokud jste nový, dejte odběr a hned ve toho zmáčkte na zvoneček. Díky moc. Jo a můj merch dole v popisku. Tak jo a jdeme na tu špinavou práci. Dobře, jsme zase ve Stick 'em Up. Kde jsme minule skončili, sakra, no jo. Já si myslím, že jsme skončili, myslím, že tady ve storageu a nedokončili jsme ho. Loot tam je 120 000 dolarů, což je fakt velká částka. Já si myslím, že bychom to mohli zkusit, kolik máme peněz. Máme nějakých 1000 jenom? Tak to určitě nezvládneme, tak já si myslím, že jako můžeme to zkusit zvládnout. Tak jo, jsme tady a dáme si takovou zkušební hru, protože nevím, jak to úplně bylo. Pamatuji si, že to bylo dost velký tenhle storage, nebo jak tomu říct, ale nevím, jak tam byly úplně ty místnosti a kolik policajtů vlastně přijde. Tak teda zkusíme a jdeme teda na to. Já si myslím, že budu asi v pohodě, když tady otevřeme. Tady zavřeme, že jo. Já si myslím, že když půjdeme takhle v cajku, tak prostě policajti nemají šanci nějak jakoby přijít, ne? Když vlastně jdeme tam v cajku, jdeme si promluvit prostě s nějakým šéfem nebo s někým, že jo. Takže si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Uvidíme sami. Už nevím, jak se vytahuje zbraň, každopádně počkám si, než uvidím toho týpka. Koukejte na to, jo. Ahoj, kámo, ty tady sedíš u prázdného počítače. Hej, jak se vytahuje zbraň? Já nevím, jak se vytahuje zbraň. Počkejte chvilinku, já jenom si tady něco najdu. Najdu si tady doklady a hnedka jdu s váma řešit nějaký ten business, že jo? Přesně tak, nevím, jak se vytahuje zbraň. OK, tak jo, rychle mi dej safe. Otevři mi safe, máme 3 zásobníky. Kde je ten týpek? Proč to otevírá? Proč to otevřel? A jak to, že už někdo střílí, sakra? Lidi, já nevím, jak to úplně udělat na tajňačku, protože tohle je vždycky, když zamíříte na jednoho člověka, tak všichni vybuchnou, přijdou tu policajti a to prostě nejvíc hard a nevím, jak to udělat. Myslím si, že tohle bude asi už do konce, protože asi to vůbec nijak nejde udělat, takže bere prachy všechny, ber ty prachy, kámo. Kolik tady dostaneme peněz z tohohle sejfu? 20 000, docela v pohodě, 20 litrů. Každopádně už tady jsou policajti a musíme těm policajtům teda mířit na hlavy. Můžeme jim vzít třeba zbraně? Nemůžem. Aha, tak to bude těžký, protože já nevím, jak tady získat třeba armor, jo. Teda ne armor, ale ammo. Náboj, jak tady získat. Když nám prostě ty náboje dojdou, tak já už prostě nemám z ničeho nic prostě získat dál ty náboje, takže tak. Každopádně máme 20 000, co je, že je málo na to, že tady můžeme získat prostě 120 000. To je jako, že 100 000 nám ještě chybí. Budeme tady tak chodit, budeme si dávat bacha na policajty, ale to nechci. Je tady nějaký další safe, prosím? Aha, to je zavřený, ale můžu to odstřelit, že? Yes, můžu to odstřelit. A tady jsou další prachy, sakra. Aha, tak tady jsou ty pořádný prachy. Oh my god, my jsme našli snad úplný. Ty kráso, tohle je heaven, tohle je normálně nebe. Oh, damn. Dobrý, já jsem si lekl, sakra. Už máme půlku jabka, což není dobrý, protože přijedu ještě svati, dámy a pánové. Ano, ještě svati. Já na tohle nejsem dobrý, OK, já na to jsem nejsem dobrý. Už tady zase přišli další policajti. Já si tady počkám. Sice jsem tady ve vězení, ale musíme je zvládnout, že? Takže máme 120 000. Už máme těch 120 000, co jsme teda měli získat, ale počkáme si ještě, než přijdou další policajti, protože nechceme úplně jít, když tam jsou ty policajti, že? OK, tady jsou týpci. My jsme tam byli schovaní ještě. Ne! Sakra, musím dávat větší bacha, ještě jednou to teda zkusíme a teďkom na tajňáka. Aha, tady jsou hlídači, už to tuším, tady jsou hlídači těch peněz. Tak to jo, každopádně asi je nám to jedno, že jo. Dobrý, máme to, asi potřebujeme 100 000, stačí nám 100 000 a jdeme rychle pryč. Dělej, ty kráso, to se bere strašně pomalu, oh my god. Ber všechno, yes, máme to, máme 100 000, já si myslím, že to stačí, 100 000 nám stačí a my jdeme jakoby střílet policajty, že jo. Střílet policajty tak, aby jsme je prostě zvládli, takže teďkom budu nejvíc aimit a zkusím to nejvíc dát, jo. Už tam jsou, ok, zavřeme si dveře a půjdeme třeba jinou stranu, nebo se tady budeme prostě kroutit mezi těma, už jdou. Dobrý, máme jednoho, krása, teď budeme úplně jak Kim Possible, nebo jak se jmenovala ta týpka, prostě úplně agent 007, ok? Ty vole.
Tady jsem agenurál na 7, teď jsem si vyčerpal nejvíc nábojů. To není dobrý. A mám půl kápka dokonce, no to je super, ty krásy. Já nemůžu být takhle zbrklej. Já jsem moc zbrklej, dámy a panové. Jo, vezmeme si hostiče. Asi by se to teďka hodilo, protože ty policajti jakoby... zase mě střílí. Odkud střílí? Dobrý, už tu jsou policajtu docela dost. Ne. Ne! To je tak těžký tahle hra! Nevím, jak tohle udělat, je to fakt hard. Můžeme třeba ten safe otevřít sami? Nebo něco takového? Je tady nějaký prostě feature tak, aby jsme prostě nezískali policajty, aby tady prostě nepřijeli policajti, protože to se pak nedá. Já bych to dal, jo, ale prostě ty náboje, to je pain, lidi. Tady máme prostě tohle, jo, a můžeme s tím něco udělat? Může to třeba jako, já si tu zavřu. A víte co, já tady vytáhnu zbraň a střelím. No tak teď mám dvě náboje pryč, dobře, takže asi ne, asi to úplně nepůjde, no, tak skryj tu zbraň, kámo. Už jedou poldové prostě, já tady jenom střílím sakra a už dojedou poldové, ani mě nikdo neviděl, nic prostě, a už se nějak tu přijedou poldové a nemám žádný prachy, no to je super teda, tohle je fakt krása. Víte co, kašleme ten level, zkusíme si prostě už natvrdo si zkusíme prostě letiště, já vím, že to bude nejvíc hard, protože tam můžeme získat až 10 milionů, ale ne, víte co, my potřebujeme pořádné zbraně, já si myslím, že s pořádnýma zbraněma to určitě půjde, takže jdeme prostě vykradnout shop go, protože to je nejlehčí, nejjednodušší, jdeme na to a vyděláme si nějaký ty prachy, aby jsme teda dokončili nějaké ty mise, aby jsme měli lepší zbraně. Ozvu se vám, jak to budu mít hotový. Bom, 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 bom! Tak jo, dámy a pánové, jsem zpátky a koukejte, kolik jsem si vydělal peněz. Mám 41 tisíc dolarů, dámy a pánové, takže já si myslím, že teďkom bychom už něco mohli zvládnout. Takže jo, jdeme nakoupovat. Tak jo, koupíme si body armor, což je hodně jistá věc, že jo, to potřebujeme. Potom bychom si mohli koupat tady semi-auto shotgunu, kterou určitě potřebujeme, protože to bude mít hodně damage, takže si koupíme tohle shotgunu. Pak máme nějaký ty granáty, já si myslím, že víc si už jich nemůžeme koupit, takže to je asi v pořádku. Equipet a equipneme si i tuhle. Krása, takže já si myslím, že dáme deploy a zkusíme to teda teďka, jak to půjde. Máme lepší zbraně, máme i dokonce armor, takže hej, to půjde. Nejlepší věc, aspoň až získáme těch 100 tisíc, tak jdeme na tyhle týpky, protože kámo prostě, musíme to zkoušet takhle jako na jistotu, jo, takže... Tak to je nejhorší zbraň, co jsem si mohl vybrat, protože já si myslím, že bude dávat aspoň větší damage. Tahle zbraně docela k prdu, takže se deš tak omlouvám za to, že jsem si ji zebral. Já jsem si myslel, že bude dávat velký damage. Ona dává úplně normálně, jak normální pistol, takže tahle hra není moc dobře udělaná, popravdě. My to uděláme, my to zvládneme. Já si myslím, teď máme dvě zbraně, teďkom nemusíme šetřit náboje, má moc, úplně tak moc, jak potom. Takže jdeme prostě čekovat, jo? Jdeme prostě čekovat ty týpky, budem takhle jako smysly vnímat. Hodíme tam granát, víte co? Hodíme tam granát, krásně. Možná to někoho sejme. Tak jo, super, máme policajta, další tam je, vzadu, krásně, takhle, pojď kámo, do hlavičky, krásně, a kde je další, pojď! Kámo, dobrý, já si myslím, že už můžeme vyjít, ne? Nebo půjdem tak opatrně, protože tam zas bude za rohem týpek a bude smula, že jo, zkusíme tam hodit grát jenom. Sakra, on je tak vzadu a už máme strašně málo náboj, kámo, tady je těch poldů, jak to, že nešli dovnitř, sakra? Ne, sakra, jak to, jak jsem měl armor, všechno! Jdeme prostě na letiště, lidi, já to kašlu, aby jsme měli nějaký ten content v tomhle videjku, tak si zajdeme prostě na letiště, koupíme si například, jaké to jsou zbraně. Takže jo, jsme před letištěm, vystoupili jsme z našeho autíčka a jdeme vykrást celé tohle letiště. Ty krásu, tak to bude hustý. To se moc těším, ale jako tady je kontrola, lidi, a jsou tady hned 4 policajti. Co my můžeme dělat? My můžeme dělat jedině tuhle krásnou věc. Stoupneme si za tohle poldu a. Krásně. Bum. Tak super, ale jak to, že je to nezabíjí na jednu ránu aspoň, sakra, kdyby je to zabili aspoň na jednu ránu, bum. Tak, zabili jsme policajty krásný, tak jo, tady jsou všude poldové, sakra. No to není na dálku, já jsem si dal blbou zraň, oh my god, budem tady čekovat a počkáme se na lidi, až přijdou, že jo. No tak to bylo úplně rip. Tak jo, zkusíme tu nejtěžší věc na této mapě a tohle je za 100 milionů. Vůbec to nedáme, já vím, že to nezvládneme ani omylem, ale proč ne, proč sakra ne, sakra. Žijeme jen jednou prostě YOLO, znamená na to máme dost peněz, koupili jsme si nějaký zbraně krásný. Já si myslím, že tohle je určitě rezidence a tady bude brutálně hodně jakože těch. Koukejte na to, kolik tam je lidí, ale ne, tady jeden člověk. Když projde? Dobrý, máme jednoho. Kde máme jít, aby jsme získali penízky? Kde máme jít, aby jsme získali sakra penízky? Pojď, jsme jeden člověk na tohle. Tady jsou záchody, tady asi úplně nechceme, jako. Tady asi nezískáme úplně penízky. Musíme jít asi někde nahoru, sakra. Tohle bude sakra velká mapa. A než nás ti policajti tady najdou, tak to bude fajn. Tady jsou nějaké kanceláře. Myslíte, že to budou nějaký prachy? Asi ne, co, ale tady možná. Co to je za místnost, WTF? Proč to je taková místnost? Tady jsou schody nahoru, to se nám hodilo určitě. Jsou tady nějaký prachy nebo nějací lidi aspoň v téhle rezidenci, sakra? No ty, ukaž nám, kde je něco.
kámo. Type the hostage, to je jenom hostage? Jako žádný prachy prostě? Tak to zemdí, kámo. Zasloužíš si nežít, sakra. Našel jsem něco, co připomíná, že by tady mohly být nějaký peníze. Mohly. Ale celou dobu tady hledám, tady nějaký bankomat. Aha, já tady asi kradu nějaký dokumenty, protože máme tady čekat na nějaký Starlink uploading files, please wait. Takže my to asi budeme hackovat teďka. Dobře, tak to by mohli jsme dát na účet a zdrhnout úplně v pohodě. No každopádně auto máme před touhle rezidencí a tam jsou miliarda poldů, bez tak tam budou miliarda svatů, všeho zásahovek. Už máme skoro půlku, počkáme si, ještě tady asi možná ještě nikdo nepřijde. Aha, už tu někdo je, sakra, už tu někdo byl, jeden policajt, sakra, jeden policajt už se tady dostal, druhý. Pojď kámo, dělej. Nice. Error. Jak filitur? Cože? Počkej, jako co teď budem... Co se teď jako bude dít? Sakra, jim upadají hlavy. Jak jim upadají ty hlavy, já se neviděl, jim upadají hlavy prostě. Tak jo, máme nula peněz. Nula peněz celého tohle baráku. To se sakra nedá. Co máme jako dělat teď? Ty vole, no. Takže dáme a panové, tohle pro tohle video úplně všechno a pro tuhle sérii taky, protože tahle hra je špatně udělaná a nedá se prostě projet, protože je strašně hard, zbraně tam ani moc dobře nefungujou, sakra, ani armory moc dobře nefungujou, nevíme kde získat ani peníze, policajti jsou strašně hard, nejdou prostě nějak zabránit prostě, je to prostě úplně blbě udělaná hra, takže pokud jste přemýšleli, že si koupíte, tak vám to nedoporučuju. Každopádně nezapomeňte na like, že vy tam zdejte, já se čím další vrnec a učet prosím a děkuji moc, že se sledovali tuhle sérii zlodě. Tak jo, ahoj!